Čau. Tak to bude Paladin s Maxwellem. Brightmarsh. Brightmarsh. Jo, to je tohle. Co tu mám vzít? No flank. Že bych vzal toho Talusa? A není to náhodou damage? Ne. Ještě také byl bez kóre, prostě, že 4-3, že si řekneš jako kamo jeden gol, no. No. O ne. Jo, já si ustřílel. Opravdu mám já s tím Talusem tam být na tom bodu? Já už běžím. Ne, spíš ani ten druhý, ten Terminus, on prostě to flankuje. S Terminusem ještě neviděl jsem nikoho flankovat. To už máme. Point control, to přidává. Zdravím. Zdravím. Jasně, ty mě malem zabil. Ale máme bod aspoň. Je. To žije? Žiju, žiju. Mám Talus je taky menší, takže jakože... Ty, já dostal mám ze zadu od někoho. Už jdu zabít. To je ten Talus, co? Cross incoming. Jak bylo na pivě? Kde? Na pivě. Já jsem na pivě dneska nebyl. Takže lockdown, všechno je zavřete. Tak na bareném vínu. Kdyby se ho zabral? To nevím. Však na Moravě, ne? tak co si, kde jsi dneska byl, dej? Kde jsi dneska? Dneska na cintoríně. Na cintoríně. Chtěl jsem zeptat, co jsi tam dělal, ale... Je, co to tam asi robí? No. A někde jinde jsi byl? Ne. Nice. Já jsem byl dneska ráno třeba u doktora. Já budu brát toho Taluse furt, on se s kým daří. Ještě ani jednou nezabili a že eliminací 11, prostě po první polovině hry. Kill to heal vemu. Co by to chtělo? Death Hands možná rejuvenate. Co má sakra jako to, jako... Proč jsem bral eliminate? Jako co má? Co má jako ultu? Že může přes ty všechny zgy, že jo? Jakože se teleportoval? No. Projdeš vším jakoby. A můžeš někoho totálně zabít. Já už vím, aha. Jo, ty ho jak kdyby prostě na něho tak skočí. Jsou tam nějaký nový šampové od té doby, co jsem to nehrál? No ten jeden akorát. Jenom ta voda? Takže od Tibery už se přidala jenom voda. Mám malo HP. Dave, stáhni si pát. To já požilu tu a on zabije. Já proto beru ten bot, takže v pohodě. Jsem to udělal možná teď blbě, no. Dave, stáhni si palátko. Už ti to určitě bude fungovat. Dave, stáhni si je vědíč. Jo, Dave, jak jsi se rozostal F1? Potem to. Že ale ten Maxel by si to mohl to. Maxelovi jsem to mohl pořídit. To. F1. Hej.
stojí 26 korun. Mhm. Chceš jí k Vánocem, já ti koupím. Maxos, teda ten Maxiál nedělá srandu. No však ne. Pojď se na Your Games, Your Games CZ, tam to mají za 26 korun. Aha, já jsem se chtěl podívat na Steamu, protože já mám ve Steam peněžence 2,60€, co jsem si vydělal přes CS-ko. A to tam bude stát nějak stejně, no prčic, za blbý boku. Bude stát nějak stejně. Kolikátka to je, 16? Ne, 15. 15 to ani není. Musí, je tam, kamo. Jo, je 10€, aha. Hm. Dobrý. To je podobné, no. Je hodně podobné. Hodně, no. Proč jsem DF odešel? Ty by mohl střílet, jo. Čau, Dave. Možná trufat, no to je jedno. Ako sa darí? Jsi nic moc držel, nevíš, že? Dobrý. Proč na Steamu prostě není možno vyhledat hry, na které mám peníze? Zase jdu proti dvou, a už to zase začíná ty killy zase přibývat. Ale... A to máme, to je v pohodě. Tak jsem jako zabil aspoň. Double. Triple. Teď si mi zachránil život. Vidíš aspoň něco. Do prčíc, já jsem si musel sportnout zpátky. Ale EA Play stojí 4€ měsíčně. Když to koupí, tak prostě celý měsíc můžeš hrát všechny jejich. Které by tě třeba dohromady, když si začal kupit, já nevím, stále třeba, já nevím. Hodně, mohem. A potom prostě, až tě to nebude bavit hrát, se to prostě všechno. Škoda, že tam není třeba mít zdarma. Já si moc troufal. Já jsem to chtěl flanknout zprava, ale měl jsem malo hapek. To dáme teď, to nevadí. Si vemu. Death Hand třeba. Tak. Teď to jdeme vyhrát. Playing Siege. Bylo 51 minut, 42 vteřin. Ty hraješ pořád jednu hru už 51 minut? Jsem tě jen dlouho. Aj. Prý, říkám mu babiš, prý spím tady v rakvi. Tyjo, já si dal ještě rampage. No tak, tak to jo. Stalu jsem to jde. Kolik mám damage? Čekám, že to nebude zase tak moc. 37. 37, ale dá se říct skoro nejvíc, než, když nepočítám Viktora. S Kintalusem se dařilo, jako jo.
Co máme? Lex, Kessy, Seris, Raum. Nemáme nikoho rychlého. Já bych vzal asi toho Viktora, čověče. Sky, s tím ti to šlo? Ne, komu? Dejme tomu tři ty jo, tři, nebo tři Kessy jako damage, ale spíš si myslím, že flankovat se s ním dá, ale jakože radši jsem vzal damagera. Chtěl jsem se teď chtěl uhlovat, jak v tom. Čic, proti Bakovi nemám šanci. Macha z boku Bak. Chtěl dát sajít skrbu, že? Prčíc, ono to nějak nejde zase. Tam jsou prostě čtyři vepředu. A stojí Grover, nebo kdo stojí prostě na tom, na kepu. Dobré, Sky mrtva. Prčit mě málo. Nemám healy teďka. No, nehealuje mě to Seris. Mám ultu, to je dobrý, ale potřebujeme někoho na tom bodu. Proč jsem tady uvíznul? To mám prohrané. Tam jí nebyl na tom bodu. Asi půl minuty. Mám stejně, jasné. Máme prohrané. Nevím, dám mi co chybí. No, ta aktivitky jsou 13 už. Mhm, 4-3 borci. Zase jsem si nevzal ten Illuminate proti té Sky. Ona jak nemá přebyt, tak je v koncích. Ignore von tohle, jasné kamo. Tady spawne toho draka. A už je po něm. Ne, dobré, nice. Baku, mě, a mě nebo blafneš, Baku. Akorát, že jsem přebíjel. Taký kousíček mě vždycky zabije. Co ještě? Illuminate. 3, 2, 1, běž. Teď si myslím, že to ubráníme, že to celé to jde. To máme. No. Hej, máme. To co furt spamuje? I s tím Talusem bych si tu vyhrál. To
to ulta, ne. Smažlo tak nemusíš ji používat. Si šetřit v pohodě, to dáme. Zkusím zleva, jestli někdo. Si neubírám zase tak moc, ale zkouším to od druhé poloviny ty hry hrát. Spíš jako flank. Ale jako docela to šlo. Když to udržíme na tom bodu, tak to půjde. Co mi chybělo? Life Rip, Moral Boost, Chronos. Chtěl bych to hodně, jakože mám stram Rejuvenate. Tak. A jde se. Jdeme, to stihnem. To musíme být všichni. Já jdu z boku na toho baka. Toho si pohlídám. Prčic. Jsem si měl skryt, já jsem to udělal tak blbě. Ještě tam stekin tam hodí a je po nás, že jo. No dobré, chci plně jenom jeden. Ne. Tě neměl dohealovat, no to se risk cipla. Dobré, to máme, to tam dáme. Já tam asi hodím ultu, když tak. Běžím. Dám ultu. Počkej. Nebo... To bylo zas. Ani tak nemusím dávat. Vždycky je znak, že jsem to dlouho nehrál. Suchý by. Dobré, aspoň že tak. Jedem pomalu. Dobré, po drakovi. Já jedu s tím vozit. Oni tam tak krásně byli v té jedné ráně, jsem si chtěl dát triple. Místo toho jenom jeden kill. To drogou, teda drogous. Dobré, po něm. Zadu. Ne, jsem přebíjel, ale zvládl jsem to. To dáme. Bacha? Dobré, jsem tam nebyl naštěstí. Máme to. Dobré, 3-1. To je škoda, jsem už nestačil zabít. Rejuvenate, Cauterize, vezmeme si Rejuvenate třeba, to je úplně jedno. Tak. Teď to cítím, přijde ta výhra. Hej. OK guys, zapínám to teda, už to nějak zapínám. Dobré, tak nějak akorát. My to dohrajem, zapneme, hey. Ty to zapneš. Dave, co můžeš zatím tam ten Mikeův ten vybavit. Failed successfully finalized. What the fuck? I have failed to successfully finalize bounty coin purchase refunding coins. Okay. Nick. Nevím kámo, jak jsi měl, že vůbec nevím, jak jsi to hrál, vůbec nevím, co mám dělat, jak jsem mám dostat do nějakého volemenu. Tady. Zas ten baka, musím je chce vychutnat. Já se dopodívat, co mám za čem.
Viktor Genotnej v sérii to neměl. Kinesa. Imany! Co se sekl v rohu do prčic? Talos ruku. Dobré. Nice. Ale dobré, ale dobré. Až to je zase, že nebudu mít hodně vás. Ale vítězství, to je dobrý, to je hlavní. Hlavně sice si dobře zahrát, ale... Pade, no, všechny hry se mi prostě pade. No já do CD věděl, trochu lepší, no. Celo to šlo. Like docela dobře. Hohoho, 80 000 healů. To celkem jde. Ash, a já mám Ash. Myslím se, že mám Inaru. Ash není špatná.